Pomocný objekt, raster budovy, vám pomůže při sestavení vaší konstrukce. Přesvědčí vás intuitivním zadáváním souřadnic rastru a popisováním linií rastru. Raster lze rychle umístit v prostoru a popsat zadáním odstupňovaného kódu souřadnic. Úprava konce linie rastru vám umožňuje optimalizovat vzhled rastru. Kromě toho vám náhled pomůže snáze zadat raster budovy.